Dobrý večer, ale i dobrou noc. Jste v internetové televizi, když si nás zmáčknete, tak nás máte rovnou v obýváku nebo kdekoliv jste, třeba někde na párty a podobně, můžete si zpestřit svůj program, protože jsou tady aktuální informace, které vám přinese Karel Růžička a Milana Rokytka. A aktuální informace jsou součástí nekonečného seriálu, doufejme nekonečného, co si přečtete v Halo novinách. Ve víkendových Halo novinách, které jsou skutečně vždy výkladní skříní tohoto jediného českého levicového deníku. Myslím si, že ani tentokrát nás nesklamou. No, výkladní skříní, podle toho, jak je, co je tam napsáno. Někdy je výkladní skříní třeba pondělí, někdy je to teda pátek, někdy je to sobota. Naše přílohy, naše pravda nebo obryskmen nebo bonus, pokud něco zajímavého přinesou, ale také co přinese třeba rozhovor, že, který bude tentokrát s Miloslavem Ransdorfem a můžete hádat třikrát, kdo ho páchal, já jsem to nebyl. Ale pojďme teda tak letmo, nejprve stručně. Vlastně ty jsi mi, Karle, připomněl výkladní skříň, ono vlastně to jakoby zrcadlo, že, ty noviny, a oni zrcadlí to dění, takže jo, my tam nemůžeme si příliš vymýšlet, pouze v těch přílohách, tam si můžeme trošku jaksi kreativně pohrát, ale potom se stává, že prostě někdo hodí do výkladní skříně dlažební kostku, protože se mu to nelíbí, no, my za to nemůžeme, že jo, prostě takovéhle věci se dějí a musíme o nich psát. No. Tak pojďme na to, sobota, neděle, 5. a 6. listopadu 2011. Titulní stránka, otvírák zákon proti korupci, opět polovičatost. Popisuje dění v Poslanecké sněmovně, kde se jednalo mimo jiné o novele zákona o veřejných zakázkách. Dále na titulní stránce přinášíme nejnovější informace o tom, jak vypadá volební model, respektive volební preference politických stran. Levice, jak v posledních měsících zvykem, má navrch nad pravicí a nebo nad vládní koalicí. Kalousek dostal na frak, to je o daňové reformě. Řecké referendum nebude, informace ze světa. To jsou letoče. To jsou letoče, ano, takže na dalších stránkách o jednání ministra zdravotnictví Leoše Hegera s lékaři. A ne, 10 je 6,5 podle Hegera? No, 6,5 teď a 3,25 nebo 3,5 za půl roku. Čili děkujeme, odcházíme, má své pokračování. Dále je to tedy rozhovor s Moslem Randorfem. Osvět o Bruselu je třeba zvýšit. To v každém případě. V každém případě na stránce z kultury o divadelním festivalu německého jazyka a půlka stránky věnována první dámě českého šanzonu Haně Hegerové. Ekonomika, jeden z důvodů obřího zadlužení Spojených států amerických, podnětný článek o podnětné studii ze Spojených států. Na stránce zahraničí Izrael zadržel pomoc pro Gazu, 6 kosmonautů vyšlo ze zajetí. Musím říct, že těch 520 dní, který trávili jakoby tedy tou cestou na Mars, tak se to zaskočilo. Myslím, že to je, že mají za sebou pár měsíců, a ne je to dálka, a půl. Je to dálka. Já jsem myslel, že zelený mužíci, že dali to zajetí a pustili je. Čiže 520 dní, to mi vůbec nepřipadalo, že to je už teklo. Na stránce Toulek prospěšná lež a pracovité strašidlo od Mirky Moučkové a na příloze bonus bude skifař Ondřej Synek. Takže to byl takový ten rychlý průlet. A pojďme teda podrobněji o tom, co se dělo v Poslanecké sněmovně. Tam kde se dějí docela horory, docela se bojím, Karle, jak to je ten slavný výrok občané, lidé, chraňte si své životy a majetky, parlament zasedá. Tady vidíme zákon proti korupci, opět polovičatost, asi tam není ta pověstná politická vůle. No, jsou tam jiné politické záležitosti, o kterých, z toho, abych neklesl hluboko můj slovník, taky nebudu zmiňovat.
Koalice tedy protlačila v pátek sněmovnou změnu zákona o veřejných zakázkách, ale hlasy opozice nedostala. Návrh nic neřeší. Vláda v této roli selhala. Neumožní předcházet skandálům typu Opencard nebo promo pro zdůrazně místo předseda sněmovny Lubomír Zaorálek z ČSSD. Vojtěch Filip, předseda UVKSČM, konstatoval, že diskuze se nemusela odehrát až tak dramaticky, kdyby platil zákon o majetkových přiznáních, který už v minulosti předkládala KSČM a myslím, že i sociální demokraté. Karolina Pík jako vicepremiérka tvrdila, že koalice se například dohodla na zrušení anonymních akcí. Nicméně dokud... Pokolikáte už? No, to byly věci veřejné, které chtěli zrušit před volbami a jenom co přišli do parlamentu, tak je zase zavedli, nebo teda tak byli proti tomu, aby se zrušili. Je to patogenní zóna na malé straně. To je, ale stejně mě napadla jedna věc, teda ne mě, ale zdůraznil to někdo na nějaké besedě tento týden, které jsem se zúčastnil, že není třeba až tak znát na papíru akcionáře. Stačí zjistit, kam plynou dividendy. A je jasno. No, to by ale museli ty firmy dávat to, co by měly dávat, do obchodního rejstříku, zprávy z valných hromad, vybuje se taky, kdo jak hlasoval a podobně. Jenomže naše firmy z 80% toto neplní. Myslím, že jedině Futura AS plus dalších pár podobných, které jsou skutečně pod drobnohledem, řekl bych ještě pod větším zvětšovacím sklíčkem, než má KL, tak ty tedy dávají tyto dokumenty do obchodního rejstříku. I když zákon to vyžaduje, a mluvil jsem o tom s Filipem Janírem, když jsme byli ve Vídni, a protože on nesmí do Čech, tady by ho zavřeli okamžitě, takže ten říkal, že v Rakousku prostě když nedá firma, tak dostane, myslím, 50 nebo asi 50 tisíc euro pokutu. No a pokud nedá, ani po pokutě, tak ji seberou prostě oprávnění podnikat v Esterreichu. A je vymalováno, jak se říká lidově, je prostě hotovo. U nás je to všechno problém prostě, jak si třeba by se dali pokutovat ty firmy, ale zase prostě není ta vůle, možná, že je to tím, že ti politici třeba skutečně vlastní ty firmy a dávají zakázky sami sobě. Z toho podle té novely zatím nebudou muset dávat právě tu svoji strukturu majetkovou teplárenské a energetické firmy. Což je takový zajímavý. Zrovna, myslím, že dneska prosáklo ven, jak maminka ministra hospodářství Martina Kocourka dostala vlastně se nějak, když on byl v tom ČEZu, tak se nějak okolo ní otřeli nějaké miliony. Přistály na účtu, ano, u banky, asi 16 milionů. A kdo je teď šéfem teplárenského spolku třeba? Měl tak matně, jsem si vzpomněl. Jeden takový také čelný představitel. Bývalý premiér. No, modrých ptáků. A není to teda ten, o kterém se říkalo, že to byl zase jiný premiér bývalý, o kterém se taky říkalo, že měl nějaké stamiliály různě směřovat odtud někam jinam. Taky to byly nějaké energetické nebo teplárenské firmy, se kterými byl spojen. A pak si to pořídil na Floridě nějaký domeček. Asi i s nádražím, aby byl ve svém. Miláda Halíková, bývalá primátorka Havířova, mimo jiné konstatovala, většina z nás přišla z komunální politiky. Víme, že stávající zákon je poměrně složitý a hlavně nezabránil tomu, aby se už při zadávacím řízení neupřednostnili někteří budoucí dodavatelé. Čili zdá se, že už to skutečně ten zákon není to právě ořechové. Obce nebudou moci sami připravovat zadávací řízení podle tohoto nového zákona, nebo podle novely. Budou se na ně muset najímat firmy, což teda nejen časově prodlouží, ale i prodrží tento proces. Já mám dojem, že ještě tady někomu zase nahráli do kapsy. Právě, no. To místo toho, aby teda si ta
obec nebo ministerstvo prostě má od toho snad své úředníky, aby toto zvládli. Chápu, že některé malé obce to mají třeba horší, ale kdyby na to měli nějaký manuál, tak to snad nějakým způsobem zvládne. Tímto se opět vyvede část peněz daňových poplatníků do soukromých kapes. Z toho samotného zákona jsou asi nejznámější nebo nejcitovanější takové cifry, že vítězná firma s tou veřejnou zakázkou bude muset předložit seznam všech svých subdodavatelů, kterým uhradila více než 10% z celkové ceny zakázky. U zakázky na 300 milionů to bude už více než 5% zakázky. Ale skutečně z toho znění zákona nebo novely zákona vyplývá, že se opět dělá spíš další tunel, než že by se dělalo něco proti tomu. Asi to tak bude, no, protože, jak se říká, ty kapři a ten rybník, že jo, tam, že by ty stavidla zvedali, ty kapři. To je rožumbek už. To už je pořádnej bahňák. Tam jsou kapři zřejmě jako lopaty. To jsou kosatky, to nejsou už kapři. Levice vede, VV Sklaven, takže nejnovější průzkum Factum Invenio hovoří o tom, že volby by z 28,5% vyhrála sociální demokracie, 19,2% by získala ODSka, čem na třetím místě 15,9%. Top 09, která přeskočila ve volbách KSČM, by nyní měla jenom 13,7% hlasů, Lidovci 5,9%, Strana Zelení 5,4%, Věci veřejné 2,2%. No, ono se říká, nechod trošku spát, ale no, tak ten, on to není tedy Vašek, on je to Vítěz. No, je to Vítek, ale taky je odbyl, takže aby nebyl jako zavol potom, protože on začal také podivně jako gestikulovat v parlamentu, teď to probírají servery, jsou tam detailní fotografie v HD kvalitě na serverech, skutečně se s tím pohráli kolegové a je to tam prostě zcela zřetelné, je to tam, že to chytil od Kalouska, takovou tu maníru, takže ono prostě tam ten, já nevím, jestli to je nějaký vér v tom vzduchu parlamentní. Počkej, to první byl Topolánek. První byl teda, ten byl jsem ukazoval na Kalouska. Mirek, že je jako... Že Topolánek je jednička. Jo, že a pak to říkali, že to tak nemysleli. A, no a teď tedy Vít Bárta, no tak ty preference odpovídají tedy tomu, co předvádějí. Zdá se, že lidé ukazují teda ten prostředníček na Vítě. No, právě, takže tím pádem asi zřejmě padá šance, že by byli nějak jaksi aktivnější v tom, že by usilovali o předčasné volby, protože už mají pocit, že to je halali, že to je prostě konečná a že tato generace veverek už neskočí do parlamentních lavic, takže asi to tam budou se snažit zuby drápky držet. No, ještě mi to připomnělo, ten zákon proti té korupci ve čtvrtek schvaloval pražský zastupitelé, ne pražský magistrát, ale zastupitelé hlavního města Prahy si schvalovali etický kodex. Velká diskuze tam vznikla mezi několika zastupiteli a paní radní Udženijou, která tam velice, když to řeknu tak kulantně, emotivně vystupovala, že teda jako nikomu nic není do toho, že ona tam prostě řekne o sobě všechno, ale nikomu nic není do toho, co je její manžel, její děti jako a tak podobně. Přitom řekl bych, to je taková dětská nemoc, že se dávají majetková přiznání jenom samotných teda politiků. To se dělalo před mnoha lety, po té doby pochopili už občané i ti seriózní politici, že musí to říkat za celou domácnost, nebo i za další příbuzný, na který se to rozepíše. Takže tady dodám, že paní radní Udženija je za ODS. Že to dost asi jako tam dokazuje, nebo... citlivý na soukromé záležitosti. Že? Ale vlastně Martin Kocourek snad poslední chvíli nabídl nějakou demisi nebo něco v případě... Tak dokonce. V případě, že nějak k tomu bude mít jeho bratrstvo modré tlapky, modrého ptáčka, že bude mít pocit, že takové jednání, že si někdo prostě jako jeho maminka vydělá
obratem 16,5 milionu na akcích, že takové jednání by mohlo snad poškodit obraz Modrého supa ve veřejnosti. A v tom případě, kdyby tedy kolegové nabyli tohoto dojmu, tak je ochoten i prostě opustit ministerský fotel a věnovat se zase něčemu jinému. Dekonou konec konců už má vyděláno, že tak. Jinak mi to připomnělo, že to už říkal někdy v červnu, v květnu, taky jeden. A furt tam je. No, taky nabízel funkci. A to šlo o 16 milionů, jaký už mudla na jich. To šlo o 30 násobek. A je tam? Je tam, protože někteří ti lidé jsou zřejmě nepostradatelní, jak říkal Jarda Ugerman na Novotného lávce. Tak je otázka, jestli skutečně si ta jejich práce má 400x větší hodnotu než toho normálního zaměstnance, no, tak jestli ta produktivita je prostě taková, no, tak on zřejmě myslí, že jo. No já, teda, zajímalo by mě, když by došlo k nějaké diskuzi, protože včera, teda ve čtvrtek jsem zažíval takovou diskuzi na tom pražském magistrátu, který se teda velice hanebně zachoval vůči Moravskokrumlovským, ale to teď nechám bokem, protože další velká část diskuze o programu se odbývala ohledně postu pana Karla Březiny, prvního náměstka primátora. A protože TOP 09 věděla, že asi, nebo tušila, že by se to nedostalo na program jednání, tak vlastně ty své příspěvky kritické přednesli v rámci toho zdůvodnění, proč jsem pro to, aby byl ten bod zařazen. A tam právě po něm chtěli, aby teda se zachoval tak, jak nabízí tady Martin Kocourek, nebo jak nabídl Alexander Vondra, ale aby to hlavně teda zrealizoval, že teda jako položí svoji funkci. Upozorňovali, že teda samozřejmě, že jako z právního hlediska je nevinný, ale že to je ten etický, ten morální rozměr, kterým teda jako Karel Březina jako říká, že to je něco vlastně normálního, že být nejen obviněn, ale dokonce už i obžalován, čili to už je vyšší míra závažnosti. A že třeba skutečně dokud nebude pravomocný rozsudek, tak tam budu sedět. A to sedět. Někteří, myslím, Lucky Luciano, ten řídil tu svoji firmu celý, no, a nepustil nic, jo, takže možná, že jsou to takové jaksi maníry, no. No, ale je pravda, že to bylo takové specifické podnikání. Specifické podnikání, ale v podstatě jako podobné, že jo. No, jinak tam byly tam ty diskuze, ty výměny, tam byly zajímavé, protože tam připomněli zajímavou informaci, že pražský odbor informačních technologií nebo magistrátní má větší rozpočet než většina měst v České republice, o kterých teda jaksi rozhoduje právě i Karel Březina. Taky to nás je, Karle, když Braze, to je lidi, když si ukáží něco vědět, takový informační odbor. A teď on tam právě probírali z té TOP 09, tam ukazovali, že tady to je prostě co je v tom rozpočtu a že vlastně si za těma desítkama milionů nedovolou představit, co vlastně se zatím skrývá. A kdyby to mohl teda jako nějak rozkrýt. A pak tam teda šlo, když už teda dobře, když nechcete odstoupit, tak aspoň se hovoříme o vašich kompetencích, zdali jako jsou, zdali by neměli se přesunout někam jinam a tak podobně. Pak si tam vyčítali s panem Mlejnským, tomu doporučovali napsat nějakou diplomovou práci, prej. Tak on je to vlastně, to magistrát jako postgraduál. No, on snad prej něco obsal. Obsal, no, tak. Ale on teda jako to tvrdí, že to neobsal, že neměl s čím. To obsali od něj. No. Takže to včera tam skutečně jako, to je takové praní, tam taková pračka. To je výřivka. A to je výřivka, to je takové zasedání zastupitelstva nebo parlamentu. No, když si tam někteří nedají pozor na to, co řeknu, a hned jim to tam někdo vrátí. No, pojďme se vrátit k novinám. Kalousek dostal na frak. Píšeme na té titulce. Neboť na K9 zdá se, že se schyluje k tomu, že daňová reforma nebude platit od 1. ledna 2013, ale až od ledna 2014. Čili nakonec, jak Jiří Dolejš poznamenal, tato vláda vlastně bude vládnout podle dosavadních pravidel a připravit ty nový pravidla až pro tu vládu příští. To bude takový dobrý dar. To bude takový danajský dar, ano.
takový. Takže, proč se to zadrhlo? Věci veřejné dál nesouhlasí se zrušením daňového zvýhodnění stravenek a předloží i další pozměňovací návrhy, alespoň tak to tvrdí. Jinak Dolejš poznamenal, že součástí této reformy mělo být i nové zdanění loterií. Plánových 10 miliard od příštího rozpočtu se tedy rozplynulo. Já mám takový dojem, že ministr Miroslav Kalousek, nevím, jestli je zrovna tady z toho nezdanění loterií smutný. No, jako mě ho vyšetřují také další jeden z našich vyšetřovaných politiků, který zůstává v pohodě, že jo, tak jako on tam snad nějak podezření, že jo, tak není to nic zatím konkrétního, ale že prostě od nějaké té firmy jaksi se nechal přemluvit a tím pádem ti kluci v trenýrkách, jak čekají na ty peníze Sasky, tak tam dostanou také nula nebo nějaké drobné. No, takže to nedostanou asi nic. Spíše nic tedy, jak se to rýsuje, a ani ten výnos tedy z toho ostatního hazardu, jak je vidět, nebude. Takže myslím, že kluci v trenýrkách, kteří měli mít příspěvek na sport, aby mohli trošku sportovat místo, aby se věnovali třeba prodeji drog nebo podobným činnostem, takže budou asi čekat další. Asi budou běhat s holým a budou bez trenýrek. Budou běhat s holým a bez trenýrek a budou děkovat panu Kalouskovi, že to takhle krásně všechno dopadlo. No, jinak se on ukázal jako mistr, teda ty Malťani zase nám dali lekci, když teda zjistili, že jaksi jedna ze zásad Evropské unie, kde už jsme několik let, člověče, dokonce to už... Zatím si to tak neberem. No, kteří se ho neberou, takže volný pohyb kapitálu nějak tomu, pan ministr, nějak mu to vypadlo z hlavy. Řecké referendum nebude. To, co Georgis Papandreou slíbil počátkem týdne, tak koncem týdne odvolal. Takže ohlášené referendum o další finanční pomoci pro Řecko se neuskuteční, ale jemu to pomohlo na té domácí scéně, že přinutil vlastně současnou opozici a vlastně jedny z hlavních pachatelů situace Řecka, že už nemůžou si tak mít ruce a musí se do toho namočit taky. No, nejvíc namočení do toho budou tedy občané řečtí, kteří v podstatě to můžou jenom pozorovat, a ta šance, že by mohli rozhodovat něco, tak to ne, protože ten klub úzký si to nenechá vzít, protože ono tam bude o velké miliardy. To jo. Měl jsem teda, musím říct, trochu obavu, že zrovna by se o tom mělo rozhodnout referendum, protože by to byla taková hra s nenulovým součtem, buď by museli být Řekové občané blázni, aby to s tím souhlasili, i když je to asi zatím, řekněme, nejschůdnější z těch plánů, které pro ně připravili. A nebo když by teda to referendum bylo odmítavé k tomu návrhu, nedůvodu si představit evropský politický establishment, že by šel na ruku snahám levice o přímou demokracii. To by bylo už tehdy, to Irsko bylo značnou ťavkou a tady potom by byli značně teda asi nevrlí, když by jim někdo přednesl návrh na referendum. A bohužel se mi zdá, že by se to dotklo, nebo že by podobný názor takový, že referendum do demokracie nepatří, mělo i více Evropanů, kteří by se cítili, jako že musí platit řecké dluhy. Takže musím říct, že zaplat pánbu, že referendum o tom nebude, že nebude proti němu taková averze. Nemocnice mají zvednout mzdy. Ministr zdravotnictví Leoš Heger nařídil státním nemocnicím, aby od ledna přidali zdravotníkům ne slibovým 10%, ale 6,25%. V pololetí by se tak mohly případně tarify narůst o dalších 3,25%, čili tam je furt dáme 9,5%, nikoli 10%, člověče, pokud počítám dobře. Nejsou. Prostě to říkal, nejsou. No, jinak se teda uvidí s tou daňovou reformou, to dopadne ve středu,
kdy se bude o ní jednat v pátek, prošla tedy druhým čtením v poslanecké sněmovně. Zmíním se o akcích, která běží celý příští týden. 5 workshopů v Praze a 5 přednášek v Brně o společenských konfliktech připravila celosvětová humanistická organizace Svět bez válek a násilí. V Praze to bude probíhat v Centru neziskových aktivit, v Praze 2, v Tyršově 1. Například téma budou, i v tom Brně vlastně podobná, konflikty a ekonomické násilí ve třetím světě, ze kterého si užívá sever bohatý, odzbrojení, xenofobie, rasismus, války, energetické a vůbec surovinové zdroje. A když jsme v těch akcích neziskovek, připomenu, že v sobotu ráno, protože poslanecká sněmovna bude dál jednat, tak od 8.30 hodin ProAlt, občanská iniciativa ProAlt, dělá protest před poslaneckou sněmovnou v Praze. Odpoledne v Mostu iniciativa za demisi vlády od 2 hodin na prvním náměstí dělá též protivládní demonstraci. Novida. To vlastně jsou takové poslední, co přišlo. A teď, Milane, budeš mít co o světu, o Bruselu je třeba zvýšit. Miloslav Randorf tím mě odpověděl. Jste se bavili o energetice. Odchod od jádra není vysokonapěťové spojení mezi severem a jihem Německa, takže se to honí i přes Českou republiku. A kdyby ten transfer elektřiny přes sítě sousedů, tedy přes Českou republiku, přesáhl 2000 MW denně, tak bychom taky mohli kolabovat, anebo hlavně teda jih Německa. Aha. Takže to bylo asi... Je to tak, právě že ty neuvážené, bych řekl, nebo politicky takové motivované rozhodnutí, že odejdu vláda Angely Merkelové od jaderných zdrojů, tak se projevuje, že to nebylo vůbec připravené, že to může ohrozit vlastně celý region. Tohleto. Notabene pak jsou tam další problémy, že vlastně firmy energetické žalují vládu německou, že protože pro ně je to šok, vyškolili lidi půlku vlastně pomalu pracujících musí propustit nebo je přeškolit, obrovské náklady, investice a všechno. Takže to je jedna rovina problému a druhá je skutečně, že Německo si ty problémy řeší na úkor svých sousedů, že oni mají ten vítr, no dobře, mají to moře severní, tam fouká hodně, ale nemají to kudy, protože nemají připravenou tu infrastrukturu, nemají to kudy hnát na ten jich, tu energii, jak si také potřebují. Takže to ženou přes naší rozhodnou soustavu, říkal Martin Roman, když byl ještě v křesle ředitele ČES, že by se to měli snad i platit, takže by šlo miliardy, protože prostě využívají něco, co je naše. No, oni to tak neberou, no. Martin Roman už tam není, taky je v dozorčí radě, ale přece jenom už není tím generálním ředitelem. No, takže europoslancem Míli Ratzdorfa jsme se zeptali, jak se na to dívají právě ti evropští poslanci a ty komisaři, kteří by měli, jak si ten celek evropský nějakým způsobem zodpovídat. No a vypadá to tak, že opravdu příliš zodpovědnosti tam není ani v těch strukturách evropských. Ano, ano, ale veřejnost, včetně politiků, je o energetice informována jen povrchně, konstatoval Míla Randorf. Dál tady taky ještě konstatoval, že pokusy omezit jadernou energetiku narazily na odpor ve Francii, ve Velké Británii, ve Finsku a jinde. Svoboda energetického mixu je dána, ale v Evropě je obrovský problém byrokracie. Dodat v rámci Evropské unie jadernou technologii vyžaduje až 1000x větší objem dokumentace než obdobný kontrakt realizovaný americkými subjekty. Zdá se, že ten Brusel skutečně začíná být takový pomník, takový kámen na krku, no, který stáhne své tvůrce ke dnu. A právě, že problém největší je, že ti naši koltoví rukávy se s těmi bruselskými velmi dobře rozumějí a jsou schopni rozpracovat ty směrnice ještě do takových podrobností, že v podstatě je to ještě vlastně horší a že ta jedna elektrárna potom potřebuje, řekněme, několik
kamionu dokumentů, aby vůbec se mohl začít někde prostě míchat beton a začít něco dělat. Jo. Takže oni řeknou, samozřejmě, přátelé, jako svoboda energetického mixu, Lisabonská smlouva, to z